jako je, žení přátelé. Tohle to je klasický World of Tanks. Můj oblíbený tank, to je 3485. Když se kouknete tamhle doprava dolů, tak zjistíte, že dohled i tělo je úplně na maximum. Vyšnuřený. Klasický šestkový týr. Ani nejlepší, ani nejhorší tank. Tak uvidíme, co to na této mapě udělá. No. Já si sjedu dolů na pobřeží, protože mi to připadá, že odtamtud se dá dobře snajpřit. Já tady to dělo mám celkem dobře udělaný i s dobrým dohledem, takže si osobně myslím, že to není úplně blbá volba. No ale uvidíme, co z toho vyleze ve finále. Takže hubky, rubky pěkně dolů k vodě. Tamhle ten tančík nám to tam snad trošku osvítí. Obavy, že to asi nebude úplně ideální, ale co pak tamhle nahoře? Co pak nám tam hoch ukáže? Ukáže nám aspoň kus prdele? No. A nic. No. Snaha byla. Ale kašleme na to. Přece jenom ty munice zase čtvrt není. Tady zatím nic vidět není, ale tamhle jsou vaši, takže zkusíme je vyprovokovat malinko. Třeba to s nima něco udělá. Ale nebo taky ne. Takže to pak vyřešíme asi jiným způsobem a malinko se budeme muset posunout dopředu. No to už tam snad taky uvidíme. Ale Poláka si dostal teďka trošku tečku, má už jenom 26. Tak to nám stačí, to nám bude stačit, ale dva hošíci a ojka, no pane jo, tak super. Ojka. To je s prominutím tank, který tady snad nemá co dělat. A kávečko. No pojď ochu, pojď ochu. No vidíš to? Tak, na to, že ho tam nevidím, v podstatě, že se tam jen tak hejbe a vůbec se mi nenasvěcuje, to celkem jde. To už ne, to vlastně. Ten je tam zašitej zmetek. Ale to nevím komu. Protože vůbec to jsou... Co ty zmetku? Ani nevíš, odkud to lítá, víš? No, tak ojku nevím teda jako, co tady budu chtít koumat. Protože to je v podstatě tam, který... do kterého pálíte a musíte opravdu znát jenom ty místečka, kde to má nějaký efekt. Jinak v podstatě, pokud do něj budete pálit jenom standardním způsobem, tak prostě to bude jenom odrážet. Jo, a to je vždycky jenom 45, 2, 7. Jo, no. No. Hoch ví, že to odněkaď pálí, ale neví odkaď, protože neví. Ding! No! Jsi daleko, víš, tak tvoje munice už stojí za prd. Já ti dám, ty sráči, vole, ty mě tady budeš odstřelovat? To teda ne. Tak, ještě chvilku tam zůstaň, ještě chvilku tam zůstaň, ty. Přiblblo jedno. Ano. Kam jedeš? Písek, přiblblej, nebudu sypat to jenom do písku, ty tam buď někde. No, to kávečko se tamhle nějakým způsobem štosuje. Je to jsem moc rychle zbytečně. Zaměřit pěkně, tohle tam bude. To jo, musíme do té věže, nebo do těch boků. Tam by to možná mělo nějaký efekt. No, to jsme malinko přepálili. Tak, to je ono.
To je ono. Tak. Hold prostě lepší náboje nejsou. Tak. Kam jdeš? Kam jdeš? A chuť cítí, že se blíží konečná, tak to radši bere pryč. Takzvaně se děkuje. Ale co pak ty nahoře, Patriku? Ty tam radši nelez. Dostaneš tečku. No? Kam ty se suneš, ty ojko přiblblá? Ale! No, dostal tečku ze spoda, Patrik. Jo, hochu. Hoho, teď koukám, jsme jenom 4. A? Prdlajs, už jenom 3. Takže pryč odsaď. Tohleto místo za chvilku bude... A ještě nám někdo leze na základnu. Co pak je tamhle nějaký spaceman? Spacemané! No ty toho taky koukám, moc nevykoumeš. Artinka. Hm? Takže si tam pro tebe jede, koukáme, sůčko. No, dostal si jednu ránu, dal si teda jednu ránu a tím to skončilo. Prd a konečno. Hm? A hezký oši, no takže teď jsem tady zůstal sám a tady protivníku z červeného týmu 2, 4, 6. Hezký, 6 kousků. No a co pak? Jo, soudruhu, kam nám jedeš? Tak, ano, pěkně, přizastavíme trošku. A teď půjdeme na další ránku, no. Tak. Dostal si, co si zasloužil, smyslel si, jak mě tady sejmeš, jo, a velký kulový. Ale co pak další SUčko? No. A už tady si poukoukám artinky. Ne, už si na mě všichni sesypávají. Co pak ty tamhle? No tak, ochu, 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 klídek. Tak, a teď si dostal, co si zasloužil. Jste jak supové. Už ale zatím se vám to moc nedaří. Tak, co jdeme dál? Máme o, jo, hezky, hezky, hezky. Snaha tady nějaká byla. Ale nic. No, teď tady budeme chvilku tančit, aby jsme to artině trošku znepříjemnili. Čas koukám zatím 8 minut, tak je to ještě celkem relativně dobrý. Což zatím vypadá jakože času dost. Hoho, Artoško, myslela si, že tam zůstanu? Já ani sám nevím, kam jedu při tom tancování. Jednou levá, pravá, pravá, levá, levá. No. Já ti dám idiot, ty přiblblo. Tak, kde seš ty? Ty už si ráno skončil. Patriku, tak drž pytel. Já si budu jezdit tak, jak já budu chtít. Jste všichni mrtví, cípáci. Tak, oni se nám nějak trošku přeskupějí tam vzadu někde, ty červenousy. Je postižený! Drž pytel, ty kreté nevymaštěný. Postižený seš ty, vole, radši už zmiz. Tak, kartinky ty to určitě vzdali už. Takže se pravděpodobně někde posouvají. Ze zadních pozic někam dopředu. A my se asi pojedeme podívat taky nahoru, co se tam děje. Protože mám obavy, že oni se opravdu blíží dopředu. No, tak jsem to asi trošku zakřik. Nějaký pašák nám najel na základnu. Tak se půjdeme podívat. Vezmu to radši tadyhle podél skal, kdyby náhodou Artinka chtěla pálit. Což samozřejmě. Ty se už běž vysrat, Patriku, já ti dám idiota, vole. Drž pytel ty a zalez do nory. Moje taktika, ty se běž vysrat někam do lesa, ty kozo jede. Tak, a pak tam bude
Malinko musíme vykouknout, aby se nám to trošku nasvítilo. Je už možná tak. Oho, Arthos, tak to ne. Tohle to není úplně ideální. Budu muset někam zalíst, kde mě vyleze jenom věž. Aby náhodou, když bude střílet, tak aby... Ahoku, tak tohle to si posral. Tak, teď ti malinko naznačím, že pojedu zprava. Ty mi utečeš doleva. Oh, jak předvídatelné. A bum ho. Tu, nějaký silnej. Tak to jsme nečekali, já myslím, že to bude na jednu ránku, ale ve finále je to sedmičkový týr, tak asi snaha tam byla. No, tak to už je druhá rána a on to čekal. Teď to zkusí. Ani si nesmrgochu. A ještě jsem tě odtaranoval. Jo. A já už jsem Martinu zasáhl, ty přiblblo. Máme samozřejmě ještě jednu, ale jedna už je hotová. Ty Patriku, už se běž vysrat, vole. Tak, jukneme. Protože oni budou určitě někde zašitý. Ta ojka, ta se bude válet někde dole, na tu já ale kašlu teď momentálně. Protože s ní se moc zápasit nechci. Na blízko jedna rána je to konečná. Takže to... Ježíš, ty už drž prdel, ty lůzre! Ještě chvilku a... Ne vole, jsem asi Tatar, ty. Z prdelákova Tatar, ty. Patriku z prdelákova. Jo, a teď chceš do čety. Běž domů, Ivane. Tak, kde pak ho máme? Bude někde zašitá Artýnk. No! Tak pojď. Ukaž se mi aspoň na kousek. Aspoň růžek. Kde pak tě mám? O, jsi v prdeli. Tak. Joj, jedeme. Tak a teď to snad stihneme. Jestli náhodou tady není nikde. Ale on určitě jel na naši základnu. Protože on zase tak rychlej není. Tak koukám, je o něco rychlejší. A to nám nevíde. To je v pytli, takže hold se nedá svítit. Jo, hochu, to vidím, že to taky nestihám. Takže mi nezbývá nic jiného, než se zase potrkat s ojkou, no. Z toho teda nejsem zrovna dvakrát odvázaný. Čas zbývá, koukám něco přes 2 minutky. Ale kam koukám, no. Tak. Na tom dojedu ještě včas. Ale doufám, že... To nedopadne pro mě blbě, když už jsem teda vykosil 4. Nebo já nevím, že má ofnici ty jelimane. No. Má s tím ho. Kola promazané. Děla připravené. No, tak tady už budu muset dávat někde bacha, protože on mě bude někde očekávat. Sice možná ne z tyhle ty strany. Ale jo, je otočený sem zmetek. Tak, co tam je tam? Je tam ještě ten. Ale vadí, 84, už se nám to blíží, bude muset něco vykoumat. Nebo to ten hajzo vyhraje. Tak, pěkně za kameny. To nám bude stačit. A jenom mě dingnul, dí se. Vysrat.